Impulzy Honzy Benešovského. Dobré poledne, pokračuje spravodajský speciál Rádia Impuls k volbám do Evropského parlamentu, které se budou konat 7. a 8. června. Do té doby si zveme do vysílání stávající europoslance a také kandidáty a kandidátky na post v Evropském parlamentu. A dnes přišel k mikrofonu bývalý europoslanec, nyní lídr koalice hnutí SPD a Trikolora Petr Mach. Dobrý den. Děkuji za pozvání, dobrý den. Pane Machu, první otázku tady máme společnou pro všechny, týká se účasti českých voličů ve volbách do Evropského parlamentu. posledy před Pětileté lety byla ta účast 29%, teď ty průzkumy říkají, že by to mohlo být o něco vyšší, ale pořád to nebude asi žádná sláva, jak to tak vypadá. Tak mě zajímá vaše vysvětlení, kde vidíte ten důvod tradičně nízké české účasti v těchto volbách a co vy s tím hodláte osobně dělat? Já myslím, že to není úplně specifikum České republiky, že ta volební účast do eurovoleb bývala ve většině zemí EU. Nižší než v těch národních volbách, a to proto, že vlastně od počátku vzniku Evropské unie, to znamená od roku 1992, řekněme od vzniku Evropského parlamentu, tam vládne to, čemu by politolog řekl Velká koalice. Eurosocialisté, eurolidovci vládnou dohromady, a jediná opozice, tam jsou něco, co můžeme říkat eurokritici nebo euroskeptici, a ti byli vlastně vždycky ignorováni. A teď se to mění. A čeká se větší účast nejenom u nás, ale zase i v těch dalších zemích Evropské unie, protože najednou to vypadá, že ta opozice, která desítky let byla opozicí, tak má najednou šanci něco změnit, už nebude moci být ignorována. Je to zejména uh, asi kvůli tomu, Odporu vůči Green Dealu, kdy já si myslím, že už to vlastně ta Evropská unie přehnala a najednou už ta Velká koalice nemusí jim dát tu většinu. A váš osobní přínos k tomu, aby se zvýšila volební účast, aby se zvýšila. Já bych si hrozně přál, aby lidé šli volit, protože ten, kdo volit nejde, tak vlastně způsobí, že, že rozhodnou za ní někdo, někdo další. A kdo má na Evropskou unii nějaký názor? Tak z mého pohledu, kdo sdílí tu moji kritiku migračního paktu, Green Dealu, tak vlastně se připravuje o nástroj, jak něco změnit, prostě tím, že ten hlas nepoužije. Takže já bych si velmi přál, aby tentokrát všichni pochopili, že je tady prostě odlišná větší důležitost těch eurovoleb oproti těm minulým letům. Já už jsem to říkal v tom úvodu, vy jste byl už jednou europoslancem, před deseti lety jste uspěl jako lídr svobodných. Ale potom po třech letech jste odešel z Evropského parlamentu. Mohl byste posluchačům připomenout, co to tenkrát bylo, proč jste to, vlastně to připomenu... tenkrát předčasně zabalil? Já jsem založil svoji vlastní stranu Svobodní v roce 2009, kdy jsem vlastně už nesnesl to, jak vláda, když dříve kritizovala Lisabonskou smlouvu, tak ji najednou podpořila, myslím tím, Topolánkovou vládu. A ta Lisabonská smlouva vlastně dala Bruselu veliký balík pravomocí, zavedla to většinové hlasování, přehlasovávání, vzala nám právo VETA v mnoha oblastech, že zbylo teď už asi jenom ve třech. A e, já jsem říkal, tak to prostě už je nepřijatelné a začal jsem říkat, možná by bylo lepší z té Evropské Unie vystoupit. Napsal jsem k tomu knihu, která je teď dostupná na mém webu PetrMach.cz, jak vystoupit z EU. A e, vlastně ty eurovolby pro mě byly takovým prvním úspěchem, kdy jsme velmi těsně překročili hranici 5,2%, ale já jsem dopředu deklaroval, že pro mě jsou důležitější v té době národní volby, tedy do České poslanecké sněmovny a že plánuju vlastně po těch třech letech v tom roce 2017 rezignovat. Ty naše myšlenky tam byly zastoupeny, protože po mně přišel náhradník, tehdy pan poslanec Jiří Pejn. A tak já teď tam hodlám zůstat, protože teď kandiduju za široký silný subjekt SPD Trikolora, který zastoupení v našem parlamentu má. Ta, ta moje strana měla tu výhodu, že si myslela víceméně ve všech oblastech to stejné co já, ale zase prostě ten, ta šance získat pro to voliče byla velmi nízká. Takže já když jsem potom do, do poslanecké sněmovny v tom roce 2017 neuspěl, tak jsem se z politiky stáhl. Ale pro mě ty důvody kritiky Evropské unie jsou vlastně teď ještě silnější. Tehdy byl ten Green Deal vlastně v plenkách, teď je to věc, která nám obrovsky zdražuje úplně všechny. Jste říkal, že jste napsal knihu o tom, jak vystoupit z Evropské unie. Chci vystoupit z Evropské unie. Jste říkal také v rozhovoru pro nás, pro rádio Impuls letos v únoru, s tím, že Velká Británie je na tom lépe, když není v Evropské unii. Je stejně tak Švýcarsko nebo Andora. Tak se ptám teď jasně před posluchači Rády a Impuls v tomto rozhovoru, stále tedy platí tento váš postoj, že by bylo lepší, kdyby Česko vystoupilo z Evropské unie? Ano a jako SPD my máme dlouhodobě v programu, aby byla možnost uspořádat referendum o všech důležitých otázkách, takže i to zdůrazněme teď před volbami, že chceme právo lidí na referendum o... Vystoupení z Evropské unie, protože si myslím, že je strašně důležité si nechávat zadní vrátka. Já říkám, já jdu do toho Evropského parlamentu s tím, že chceme ten již schválený Green Deal úplně schodit. to znamená, chceme nové hlasování, chceme, aby prostě úplně přestal platit, aby to byl zákon, který byl sice schválen, ale teď bude zrušen, ale může se samozřejmě stát, že budeme zase v těch dalších věcech přehlasování. A v takovém případě si myslím, že pak je rozumné prostě říct, dobře, ti, co chtějí Green Deal, ty, co chtějí tyhle regulace, tak ať si je mají, ale pokud my to nechceme, tak dává smysl vystoupit. No, ona z je tady Unii. zásadní otázka, jestli je to vůbec reálné vystupovat z Evropské unie. Pojďme si poslechnout slova bývalého prezidenta Václava Klause, co nedávno říkal v CNN Prima News k tomuto tématu jestli si myslím, že by bylo lepší, kdyby jsme si hráli na Švýcarsko, tak to bych řekl, že ano, ale, ale říkám třikrát s třemi vykřičníky. Prostě já mám pocit, že by nám nikdo nedovolil vystoupit. My nemáme ani luxus Švýcarska, ani luxus Velké Británie. Já myslím, že my jsme bohužel odkázáni, aby jsme tady zůstali a nezbývá, než být v té Evropské unii pro představitelnou budoucnost. Tak, pane Machu, Mě to guru guru všech euroskeptiků. Váš politický učitel, protože ano. vy jste se hodně inspiroval Václavem Klauzem, byl jste v jeho poradním sboru, a on říká jinými slovy, když to ze stručním. Že to vlastně nejde vystoupit z Evropské unie. Tak co vy na to? Mně to připadá hrozně defetistické. On to Václav Klaus říká dlouhodobě, ale vlastně z těch jeho slov vyplynulo, že jemu by se to jako líbilo, že by to chtěl, no, ale, byli, že to vlastně ale že nám to nedovolí. Tam zaznělo, že nám to nedovolí. No tak my bychom se nikoho neptali, protože to vystoupení se dělá tak, že když si to ten členský stát rozhodne, ať už ve svém parlamentu nebo referendem, to záleží na tom, jak se, jaká procedura se v tom kterém státě zvolí. Tak tak to potom vláda jenom přinese na zasedání Evropské rady, oznámí jim to, řekne, my jsme se v České republice rozhodli, že. No Takže jsme staví... viděli ty obrovské problémy, které s vystoupením z Evropské unie měla třeba Velká Británie, to nebylo vůbec nic, jednoduchého. by se to bohužel. Tak jako... je otázku otázku, jestli stát velikosti České republiky a významu České republiky by to dokázal, když i Velká Británie se svým významem s tím měla takové problémy. No tak měla problémy, trvalo to dva roky, protože ta smlouva je tak nastavená od té Lisabonské smlouvy, je tam napsáno, že ta výpověď je vlastně dva roky, že se má jednat o smlouvě o vystoupení, ale i když se žádná taková smlouva nedojedná, se píše v těch smlouvách, tak vystoupení nastává vlastně dva roky, nejpozději dva roky od toho oznámení. To znamená, tam není potřeba se nikoho ptát, pokud by. Evropský parlament třeba nebo Evropská komise nebo další čl členské státy si kladly nějaké podmínky, tak my na něme může, můžeme přistoupit, anebo taky ne. Když nepřistoupíme, tak podle smlouvy tak jako tak po dvou letech od oznámení to členství končí a tím by pro nás přestal platit migrační pak, tím by pro nás přestali platit Green Dealová nařízení a tak dále. Je to prostě jako velmi jednoduché. No, ta základní otázka je, jestli to není jenom taková vaše vějíčka na voliče. Na ten typ voličů, kteří prostě z nějakého důvodu nesnáší Evropskou unii, nechtějí tam být a vím, slibujete, že se zasadíte o to, aby Česká republika vystoupila. Nakonec se vám to stejně nepovede, vy tam s tímto programem já na pět jsem... let zmizíte za no, ty tak pěkné e... peníze. No, neuslyšíme o vás tak parlament. jako o většině europoslanců. A budete tam s tímto programem, který je vlastně nerealizovatelný. Ne, já chci říct, že Evropský parlament samozřejmě toto nerozhoduje. Já jsem říkal, to si musí rozhodnout jednoho dne Česká republika, my říkáme, chceme právo na referendum. Do toho nemá Evropský parlament v tomto smyslu co mluvit. Pokud se nějaká země vystoupí, tak to musí rozhodnout ona doma ve svém parlamentu nebo svým referendem. No, ono... A... Vy tady to, jestli jít, by na to byla jenomí. ta politická síla. Já jenom říkám, ten ano, ale my když, my, když kandidujeme do Evropského parlamentu, tak k tomu říkáme i celý ten kontext, že bychom si přáli. Nehledě na to, že teď jsou volby do EP, který to nerozhodne, aby občané měli možnost referendem takovéhle důležité věci rozhodnout. Takže já vím, že se to u nás nestane hned, protože my takový zákon prostě nemáme. No a kdybyste mohl říct z vašeho pohledu, co by tedy České republice přineslo vystoupení z Evropské unie? Vy jste říkal, že by se nás potom netýkal Green Deal, no. že by se nás netýkal migrační pák. Ano. Ale asi bychom to měli velmi složité ekonomicky. Vy jste ekonom, takže to budete vědět určitě líp než já, jak, jak funguje ten mechanismus. Ano. Tak ta naše proexportně orientovaná politika, respektive ekonomika, jestli by naopak zásadně neutrpěla tím, že bychom vystoupili z Evropy? Tak voje? já jsem velkým zastáncem volného cestování a volného pohybu zboží bez cel. A samozřejmě, že pohyb zboží bez cel a pohyb lidí bez víz má s Evropskou uní i Velká Británie, i ta malá Andora, i to středně velké Švýcarsko nebo Norsko. Takže o tom jako vůbec není sporu. Někdo tvrdí, jako já jsem se setkal s tím, že velký nadšenci do EU, velký obhájci EU, kteří říkají, že ta EU je skvělá organizace, tak říkají vlastně jedním dechem, že by se nějak na nás zachovala zle, kdybychom si dovolili být mimo a že by určitě nás chtěla potrestat nějakými cly nebo něco takového no tak ono to není ani ono by to ani nebylo pro evropskou unii nebo pro německo a další státy výhodné protože konec konců jim patří česká automobilka Škoda a, a další firmy takže oni kdyby si uh, bránili uh, dovozu českých aut do svých zemí, tak by si tím sami sobě vlastně snižovali zisky. Takže toho já se prostě absolutně nebojím a vidím ty příklady, že prostě ten, kdo nevstoupil, Švýcarsko, Andorá, i ten, kdo vystoupil, tak ten volný obchod a volný pohyb osob má. Takže já bych, já když tam někdo ptá, jestli vidím na EU výhody, tak říkám, ano, toto jsou výhody, volný pohyb zboží osob, ale my je můžeme mít samozřejmě i bez toho. Lídr společné kandidátky SPD a Trikolory Petr Mách je naším dnešním hostem. Když se podíváme na tu migraci, tak vaši oponenti, názoroví konkurenti v této volební kampani často používají takovou tu zkratku, že nás vlastně migrace neohrožuje jako Českou republiku. Tak co bychom získali vystoupením z Evropské unie jako lepšího, než teď máme, když nás tedy zase slovy vašich oponentů, když se nás ta migrace vlastně netýká? No tak migrace se nás týká, protože vláda včera schválila v Bruselu úplně finálně ten migrační pak. Oni se zdrželi, tím to nechali projít, prostě vůbec no, vůbec se rezignovali na tu možnost, že by Česká republika... Konec konců oni to vlastně za českého předsednictví tam nosili a pak nám tvrdili, nejsou tam kvóty. Já tvrdím opakovaně, jsou tam kvóty, každý se může podívat, že tam kvóty jsou. Takže my kdybychom... Ten migrační pak znamená, že on, když za dva roky začíná platit, tak to znamená, tam je napsáno, že Evropská komise každý rok stanoví odhadnutý počet migrantů k přerozdělení. A dává tomu členskému státu možnost si podle své kvóty, každý má svoji kvótu podle velikosti na populaci EU na HDP, ta naše kvóta je asi 3%, buď bychom přijali ty 3% migrantů, a se, nebo bychom se vykoupili. To tam je napsáno v těch nařízeních o migračním paktu. Takže příkladem je, když by to bylo jako v roce 2015, kdy přišlo milion migrantů, tak 3% by bylo, že by to na nás bylo asi 30 tisíc. A kdybychom to tedy, je nechtěli, kdybychom, tak zaplatíme 15 milionů. kdybychom jo? nebyli v Evropské unii, tak by se nás toto netýkalo. No, tak by se nás toto netýkalo, protože ten migrační pak, to jsou nařízení, které se vztahují jenom na členy EU, na nás by se to nevztahovalo. To znamená, že bychom jako ušetřili peníze, Ale jak byste, nenechali bychom si... Promiňte, jak byste bránil třeba příchodu nelegálních migrantů na naše území? Tak jednak Česká republika má i jako kousek vnější hranice EU, tím myslím leteckou. A každý přeci ví, že leteckou cestou se k nám žádný migrant nedostane, protože kdo neprojde bezpečnostní kontrol, kdo nemá pas, kdo nemá výzum, tak prostě k nám nemůže. Stejně tak hlídají zelenou hranici Maďaři, postavili plot a tak dále. A tu a tam se stane, a každý si to vzpomíná, zejména v té migrační krizi v roce 2015, že se tu a tam objeví i na našem území dodávka z migranty nebo nějakých hlouček migrantů, kteří prostě prošli tou vnější hranici. Někde přes moře do Itálie nebo, nebo přes Balkán do Maďarska. A tady ty země jako Itálie nebo Maďarsko je vlastně nezachytili. V ten moment je standardní procedura, že my, když ty migranty odchytíme, tak je vracíme do té země, ze které oni se k nám dostali. To znamená, to že si umíte představit nějakou striktní kontrolu na celé zelené hranici České republiky? To byste si dokázal představit. My máme velmi jestli to striktní... to totiž tím, co ne. tady bylo, aby to bylo efektivní, aby to dávalo smysl, aby se to dalo celé ochránit, jestli by to nemuselo být masivní ploty ostraha tak jako to bylo třeba před listopadem 89 Tak před listopadem ty ploty byly namířený na druhou stranu že jo proti odcházení lidí za větší svobodou a teď se teď staví by ploty, to co, to, co, to, co udělalo Maďarsko, to, co udělalo Polsko na hranici s Běloruskem a tak dále, to jsou ploty proti ilegálním migrantům. Čili to byste navrhovala, aby. Ne, tak vybudoval. Česká republika, když není na vnější hranici Schengenu, tak nemusí. Ale i Schengen vlastně umožňuje a tu a tam se to dělá, že se dělá namátková kontrola. Takže každý, kdo jel přeci nedávno do Německa, tak ví, že ho zpomalila značka na dálnici za rozvadovém na, na třicítku a musí projíždět kontrolou a namátkově ho můžou zastavit a prohlídnout. Takže i Česká republika dělá tady ty namátkové kontroly. Prostě uh, my nesmíme rezignovat na kontrolu hranic a když to stačí, tak se mají dělat jenom tady ty namátkové hlídkové kontroly. Kdyby to nestačilo, tak si musíme hlídat tu hranici přísněji. Říká Petr Mach, kandidát do Evropského parlamentu za SPD a Tricoloru. Já, jak pozoruju tu situaci teď předvolební, tak si říkám, že to máte docela těžké, protože ono svým způsobem to, co říkáte vy teď, Říkají skoro všichni kritika Green Dealu, kritika migračního paktu. Říkají to často i ti, kteří proto dřív hlasovali. Ale jdou na to jakoby trošku konstruktivně. Oni říkají, ne, ne, my nechceme vystoupit z Evropské unie, ale chceme to tam měnit. Zatímco vy říkáte, že by bylo nejlepší, abychom vystoupili. Tak ta otázka na vás je, jestli vám právě tato konkurence, která tady vyrostla, ale tváří se konstruktivně, tak jestli vám nakonec nesebere vítr z No tak samozřejmě na každém občanově voličovi, jestli těm stranám, který ten Green Deal prosazovali a teď se tváří jako kritici, jestli jim uvěří nebo ne. Z mého pohledu na jednu stranu je dobře, že tu kritiku, kterou já říkám odedávna, takže ji přijímají ostatní strany, to určitě zvyšuje tu šanci, že se ten Green Deal zboří. A já, když mám možnost, tak se bavím právě i s těmi konkurenty, s lidmi z ANO, s lidmi z ODS a ptám se jich, takže dobře, když my navrhneme zrušení Green Dealu, když by to takhle lehk letmo kritizujete, budete s náma hlasovat pro to zrušení. No a oni se tak jako e, mají tendenci vykrucovat, jak pozoruju. Takže víme, že samozřejmě a všichni europoslanci ano, hlasovali pro Green Deal, podporovali Green Deal v momentě, když se to třeba ještě úplně takhle nenazývalo, když to znamenalo povinné přimíchávání biopaliv, to se jim hodilo, a když se teď úplně paliva mají zakázat, tak najednou to jsou, to jsou proti. Otázka je prostě, jak jim to volič uvěří. Druhá věc je, nebo když vidíme kan kandidátku spolu, no tak pan Vandra, on musím uznat, hlasoval proti tomu zákazu spalovacích motorů, ale jeho premiér to podpořil, jeho celá vláda to podpořila, myslím pana Fialu, pana Kupku a další. Dobře, když jste zmínil zrovna Alexandra Vondru, tak on často proti vám zvedá v debatách ten argument, že tato, řekněme, a teď to říkám v vozovkách, destruktivní politika, to znamená rušit, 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 co vy říkáte, ideálně vystupovat, vystupovat. Jestli dává smysl, protože naráží na to, že vy jste v tom Evropském parlamentu byl, Říkal jste rušit, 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 ale nikam to nevedlo, nic jste nedokázal, nic jste neprosadil a vlastně jste odešel z toho Evropského řeknu... parlamentu. Promiňte, jenom dokončím tu otázku, tak jestli teď vlastně nehrozí to té, že zase říkáte rušit, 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 rušit vystoupit, vystoupit, ale No s tak nic. oni v podstatě říkají šolíchat, šolíchat, nechat být, nechat být, takže mě dává smysl, když je špatný zákon v České republice, no tak kandidujeme s tím, abychom ho zrušili. To se prostě tak se zákony dělá, že když se ukáže, že jsou špatné, tak se ruší. Tak já po roce, otázka, po jestli v jsme zrušili tu politickou sílu. Povede. No, tak jasně, já na to odpovím. Po roce 1989 jsme tady v Československu zrušili zákon o vedoucí úloze KSČ a, a pak jsme nějaké zákony přijímali, pak jsme je zrušili. Někdo zaved superhrubou mzdu, pak ji zrušil, někdo teď zavede korespondenční z, sml, volbu, pak ji někdo zruší. Prostě se zákony se to tak dělá. Budete a mít mě při něco prosadit? Jo, tak zaprvé, my jsme součástí jako SPD frakce, která má šanci být jednou z největších nebo úplně největší. Ona se jmenuje Identita demokracie a tam vlastně jsou členy strany, které výrazně posilují. Tak třeba ta dominantní strana je tam Národní združení Marin Lepénové, vedené Marin Lepénovou a to je v průzkumech nejsilnější strana ve Francii a zvýší svůj počet europoslanců podle predikcí. Je tam Rakouská svobodná strana. Ta je podle průzkumu vůdčí stranou ve volbách do Evropského parlamentu na si věříte, blížíme se do finále našeho rozhovoru. A, a já vidím, že pro ten zákaz, který chceme prosadit, budou hlasovat i mnohé strany mimo naši frakci, ať je to, ať je to maďarský Fidesz, polská právo a spravedlnost A kdybych vzal za slovo toho vondru, taky Vondra asi ne prostě Niedermayer a další jako euro nadšenci na té jeho kandidátce. Ale nám se tady rýsuje skutečná většina proti Green Dealu, ale pokud všichni budou, tak jako defetisti že my můžeme jenom věci jako maličko šolíchat a posunout. Oni se prostě ten, Vondra se má tendenci často chlubit, že nějaký zákaz osune, odsune o rok, jako jo. to není řešení. Když si myslíme, že zákaz výroby aut na spalovací motory je špatný, no tak to musíme zrušit a ne posunout o rok. Je pravda ale, že, že svoji práci v tomto smyslu tam odvedl na těch autech. No jakože něco posunul o rok, jako jestli to někomu připadá významné, tak já bych ho prosil a prosím všechny ostatní, pokud si myslíme, že ten zákaz je špatný, tak hlasujeme proti němu. Když to prohrajeme, tak jasně, já budu taky hlasovat pro každý posun o týden, jako dává to asi malý smysl, ale pořád lepší než nic. Ale pojďme, pokud si myslíme, že to je špatné, tak pojďme hlasovat pro to zrušení a doufám, že oni to s námi budou takhle dělat. Říká lídr společné kandidátky SPD a trikolory Petr Mach, který byl naším dnešním hostem. Děkujeme za návštěvu a naslyšenou. Děkuji moc, nashledanou.